Zimní pneumatika Barum Polaris 3 je klasickou volbou pro řidiče osobních vozů střední výkonnostní třídy, kteří volí ekonomicky výhodné zimní obutí. Pneumatika využívá inovativní technologie, díky kterým je optimálně rozložena tuhost v jednotlivých blocích dezénu, snižuje se valivý odpor a obutí je tak spolehlivé i v náročnějších zimních podmínkách. Pneumatika vyniká i na mokru díky kombinaci hlubokých obvodových drážek a jemnějších ramenních drážek. Zimní pneumatika Barum Polaris 3 je perfektní volbou pro řidiče, kteří hledají spolehlivost a kvalitu za skvělou cenu.